Chlápeček, co to ne v mindráku, sedí teď ve velkým baráku. Veliký fáro, v hubě cigáro, už ne andílek, teď jen debílek. Těžko se v patce ubrání a tak je chudinka strašně humánní, velmi morálně škodí po straně, pomluvat docela hodně udělá. Známých víc těch hajzlíků dělaj politiku, píšou kritiku, oči jim zaplanou, při útoku stranou, ve škole andílci, teďka debílci.